čtyřech domnělých vraždách a sáhodlouhém vyšetřování naší televize se nám ozvali pořadatelé soutěže Vystřelená báva filmového festivalu tady v Nymburce, aby uvedli věci na pravou míru. Tak povídejte. No to je součást naší marketingové akce. Jo. Takže jo, jasně. No. A my jsme hlavně potřebovali na ten gala večer, máme takový připravený varietní číslo, že se z děla vystřelí náš figurant a ten by měl dopadnout sem do kina. Takže jste po městě vystřelovali figuríny, kolik jich bylo celkově? Figuríny. Nebo... Jo, jasně, jo, figuríny, no. Přijďte se podívat 14. a 15. října do kina v Nymburce. Ale není to ten chlap, co nám tam pořád... Pojďte sem!